z dnešního večera Stoboč proti Chile. Já jsem předtím říkal Erko, za to se omlouvám, Erko, už jsme dostali k tomu úním zápase, ale ukáže se nám další, trochu obměněná sestava, že jo? Stoboč tam nám nejprve zaskakoval Vlaren na top lane, ale teďka Vlaren do jungle, Smart nám přichází a ještě je tam další změna v té sestavě. Zatímco Chileti jsou na bootcampu, že uvidíme, jak jim to sedne, ale tam sestava zůstává stejná. Oni jsem bratský split od Chile, zatímco Stoboč. Takže jo, pro nás těžko říct, jak bude vypadat tahle nová podoba pro tuto organizaci. 100%. Víceméně teda, co my víme o té nové sestavě, že Smart nám dává smysl, že jo, to jo. Je klasika. To je hráč, který to dokázal v tom splitu minulý, jo, pořád máme špatně sluchátka, jenom bych věděl. Vlaren je, že ta posila do jungle, nebo ta změna v jungle, kdy tedy to má být opravdu spoleh na zkušenosti a příležitost pro Vlarena se zase pořádně ukázat a hlavně být tím hráčem, který může být rozdílový, kdy prostě ve Fly Five to nejspíš teda nevyšlo. A u Kerušky tolik nevíme, ale měl by být to zase kvalitní hráč, který by na to měl mít. A tohle sestava Chile, která chce do těch playoffs, jsou v tuhle chvíli na hraně. Teďka za tou hranou, takže to je pro něj něco lepší. Tohle ale hrozně důležitý souboj, co se týče těch postupových šancí. Mm, jo, 100%, jak říkám, kluci na bootcampu, myslím si, že bez Blyse, aspoň bez Blyse, na Twitter byla fotka, takže Blyse to má samozřejmě dál, že jo, tam je to komplikovanější, ale je tak super pro kluky z Chile, že mají ten bootcamp, protože ono, že jo, věci IRL, když se vidíš tváří v tvář, tak se řeší, odoslí pomůže to týmu stmelit. Jak budeš hrát s tou bootcampu, tak to je druhá věc, že jo? Tam klidně může jít pokles, to nemusí být jako nutně hnedka lepší, protože kluci, že jo, nejsou zvyklí na ten svůj domácí setup a tohle jsou hráči, kteří zase na tolika, možná je třeba první bootcamp to může být pro některý, nebo že jo, jeden z těch prvních a nehrál, že jo, nějaký větší množství LAN akcí, takže tam jakákoliv změna toho setupu může do toho vlíst, když s tím asi musí Chile trochu poprát. A Stoboč právě, že jo, ti jsou v tom zluku těch 4-6 týmů, utekli by minimálně Exile, potom co Exile prohráli tu předchozí mapu a dotáhli by Chile, což by samozřejmě byla velký aparát. A jdeme zase do toho draftu, budu zase zvědavý, jestli se týmy chytí nějakých těch nových picků, protože už jsme dostali dneska RL, Ivern a Ašku jsme ještě neviděli, to bylo banu, myslím, pouze. A z Red Side teda Tristana, no ok, že rovnou jdeme po té silné Tristáně, takže to nebude po třetí dneska first. Jo. Jednou nám táška prošla v tom prvním zápase, tam jenom udělala a přímo přes ten draft a byla pryč. Takže tady možná se bude nabízet buď to pro Chili nebo Stoboč. Líbí se mi, jak Zaya opravdu vypadá, minimálně co se počtu banů týče, jako to nejsilnější ADC, jo. Jakož, jo. Což samozřejmě je respektovatelný. Vzhledem, že k tomu, že existuje i Rakan kombinace a jo. V jednom draftu nám Aška projde bez povšimnutí v dalším. Je first pick pro Stoboč. Jo, Aška, která půjde nejspíš pro Kerušu, jinak hráč, který tady přichází nově pro Stoboč, kterého si zvolil. Askela, tu už tam jsou zkušenosti z nějakých splitů třeba v NLC, takže si myslím, že Kerusha vlastně může být zajímavý hráč, který určitě nebude zaostávat v naší druhé leze. Milo, jo, také úplně, i když o Milia nebyl vůbec zájem v tom předchozím draftu, prvním byl v banu, tak tady se očili rovnou chopí a myslím si, že je to správně, protože ty nerfy přece na něj nebyly. Zase tak velký a ta postava zůstává pořád velice silná. O co keříčky v tuhle chvíli? Ivern, Dubínek. No, Milo Ivern v jednom týmu. To by byla síla. Tyjo, double enchanter. Jenom bys to tam spamoval z křoví. Bude to ale teda Lucian s Miliem. Kombinace, o které víme hodně dlouho. Myslím, že jsem to říkal Honzovi, že jsem od ní čekal teda mnohem víc, jo. Než nakonec ukázala. A možná i Honzovi. A nebo tobě. Dobře, tak jsem to říkal tobě. Tak to víš po druhé, takhle. No a Stoboč. Jo, že by se Vlaren prostě ukázal. Není to samozřejmě Vlarenu v 9. Teďka v té druhé lize, protože Vlaren, že ho zachraňoval tu situaci stopu. Ornn byl velmi, velmi solidní a s ním vlastně Stoboč započali tu jízdu těmi výhrami. Smarten si vezme pro sebe Renek na hodně zajímavý meč, mimochodem. Smart proti Blysovi. Jo. Takový dvě top lane, opravdu hvězdy těch předchozích splitů. A bude to teda pro Jackyho Heimer. Jacky je hráč, který opravdu má hodně Heimera rád. Jo. Myslím si, že to úplně nebude měnit ten Ashka build, že nepůjdeš víc spouk, že pořád se budeš držet
té trojsíly, protože ta by měla být pořád jako výrazně, výrazně silnější než jakákoliv jiná alternativa pro Ash, ale budeš mít poměrně zajímavou dominanci na lince. Blaze, Kamínek. Pouze ze šutrákem. No, kámen tady bude fungovat hodně fajn, ať už do toho matchupu proti Renskovi. Velice hratelný a dle trochu těžší, takže, ale pokud nedostaneš nějak vydajovaná od Vlarena a s tobočné vinou nějaký extrémní množství úsilí, aby byla se potrestali, tak by s tou linkou měl projít poměrně nepoškozen, nebo přijel teamfighty. A Aška nemá counterplay na Malphite ultimátku mimo flash a to bude něco hodně obtížného pro Kerušu na botlane. Pan na Jace pořád toto čili, což mě trochu překvapuje, když už mají o toho Malphite, tam si myslím, že by ten Jace teda nebyl. Zase tak moc lákavej, ale pořád respektuješ ten komfort, respektuješ něco, po čem bys to určitě mohl sáhnout do midlane pro Foxio, ale musel bys najít teda IP junglera, takže říkám, asi nejsilnější panda úplně do Jace banu. Z druhé strany z toho dávají pryč Jarvana, protože to by byl další engage champ, který by to dělal až se ještě horší tuhle hru. Jo, tomu se očividně chtějí teda z toho vyhnout. No, chtějí takhle je omezit trošku ty vibeové možnosti v tuhle chvíli, ale samozřejmě je z toho Watch budou hledat junglera na své straně, který mají ještě jeden ban, ten využijí k tomu, aby zabanovali Sylase. Je to taková ta klasika, že když máš Malphite a bojíš se to, že tě napálí to samý z druhé strany, akorát to dá za půlec, jenom na jeden spell a potom tě dorazí samozřejmě tím zbytkem, takže tohle je solidní ban. No a Stopwatch asi budou zase hledat nějaký ten problematický pick pro Ašku. To já mám vždycky radost, protože opravdu Aška na tohle může trpět. Ať je sebe silnější. Sandrata by měl opravdu velký range. Oblíbený šampion Toumese. Jo, Toumese a Sandra by tady určitě se dělal dost dobře. Teďka nejspíš budou lokovat junglera. Mohl bys pořád jít pro nějaký OAP. Junglera víme, že Vibe má ten pool hodně široký a nebojí se, že ho přinést pick jako jsou Lille, jako jsou Kindred, něco, co nehraje úplně. Každý jungler na Vibe sáhne po nějaké větší klasice, protože pořád je tam třeba Vi a jo, hovor na Kindred a taktéž i Lock-in. Samozřejmě, když vidíme piknutý omíly, tak tým opravdu velice rádi skládají tu marktu Double Marksman kompo kolem něj, protože možná dvakrát prodloužený range, to je dost fajn. Jo, možná asi z toho, co jsem zatím viděl pro play, lepší kombinace ta Kindred s Miliem než Lucid s Miliem, takže jsem z toho takhle opravdu docela nadšený, že čili jdou to tímhle směrem. A teď budu hledat AP midlanera, který to nějak spojí. Varen, ten si zahraje Kha'Zixe. Takže velká možnost pro tohohle týpečka se představit zase zpátky na své roli. Tady to uzavřeme teďka midlanerem, téměř jistě pořád nevíš, co tam proti tobě bude, takže klidně můžeš vzít tu LeBlanc. Je to pack, se kterým nic neskazíš. Pořád ten statik je víc než playable. Nebo Ahri. Ahri je další pick, kterým nic neskazíš. No a Toumes. Co bude hledat Toumes? Bude hledat HPčko, takže věci jako Jonné tady úplně nejsou variantou. To nebude Katarina úplně. To by asi úplně nebylo veselý pro Toumese. Protože Kruša by se mohl jednoduše nechat ten čívat, vždycky zaultit Toumese v té ultimátce. Takže tam bude muset přijít něco jiného. Tále Blank samozřejmě taky slušná varianta. A Toumes pro ní půjde. Jo, velká šance, že by nám to mělo skončit asi jako trade těchhle picků, protože ta hra Blank se tam docela nabízí. Vidíme, jak hráči taky budou cítit, že jo, ten static shift, protože po těch nerfech je to pořád dost fajn, ale není to úplně povinnost jako to hrát na tu hry víc. U téhle Blank bych to asi automaticky čekal, u té hry tam zase ten static není až tak moc spojený s touhle postavou. Momentální metě, a častokrát, když víš, že Toumes bude stavět statik, tak ty si musíš říct, no tak jako taky postavím, abys dorovnal ten wave clear, takže je to taková ta pozice dorovnávní itemu. A čili teda hodně poškození, hodně carryček, ale ne zas až tak moc setupů, bude to hodně na Blaisovi, což si myslím, že nemusí být úplně tady snadný pro čili, zatímco Stopwatch ti mají takovou víc celistvější kompozici, když se na to podívám zatím. Jo, já jsem hodně nadšený, hlavně z toho botu, který Stopwatch našli, protože Heimerdinger není úplně častý, ale myslím si, že to je pořád hodně dobrý napárování Stopwatchu, že to je opravdu bude fungovat a nebude to úplně dávat prostor Lušnovi a Milovi dělat to, co by chtěli. Nebudou tam úplně využívat tu svoji sílu, takže tohle si myslím, že je velmi dobrá neutralizace s tím, že pořád máš špičkovýho marksmana. Jo, je to tak, Aška bude skvělá, máš tam plno cílu, který můžeš chytat ROM, je tam asi Milio,
Takže pokud netrefíš zrovna Melee, tak tam může přijít rychlej Cleanse, ale zase Melee ultimátka. Hodně dlouhý cooldown, mačka na Arrow, ten cooldown je zkrátka kratší, takže tam si můžeš dovolovat ten Arrow, klidně spamovat a hledat ty cíle. Hodně to bude i na tom mesu, co vytvoří s touhle Blank, protože primární roli, jak jsem říkal, na setup, na otevírání fightu. Má Blaze, ale Blazeovi chvilku bude trvat, než to pojí do hry, že jo? Je to planer, takže když se bavíme o nějakých drejcích prvních 10-15 minut, tak to Malphite často v té hře úplně nebude, pokud Blaze teda nedá velký důraz na to, aby se fakt odpojoval z této planera, chodilo to fakt hodně brzo, ale to nevídáme úplně často, ale právě budu sledovat tomu se, jak on připraví ty situace. A je to další důvod, proč třeba ten Kha'Zix mohl být hodně lákavý pro Vlare na to OCC. Je tam minimum a jediný instantní CC, co mají chili, je Malphite ultimátka. A jako Malphite ultimátka úplně nechceš používat na Kha'Zixe, jenom aby se upíloval, aby se sejmul. To nemusí vždycky ta správná volba. A jasně je tam Kindred ulti, takže to je něco, kolem čeho Vlaren musí do určité míry hrát, ale zrovna Kha'Zix je champ, který mu vůbec nevadí hrát do té Kindred ulti, protože on toho hráče čankne a pak stejně za to Zenvuzu odběhne. A pokud Kha'Zix má spálit Kindred ulti a pak rychle odběhnout, tak je to vždycky worth. A i já jako komentátor nebo hráč, který často nemá úplnou radost z Kha'Zixa a ten pick mě úplně nepřesvědčuje, tak tohle si myslím, že je jako docela dobrý Kha'Zix spot, ve který i já docela věřím. Jo, souhlasím, to se mi taky ten Kha'Zix celkem líbí, myslím si, že je solidní. Myslím si, že Vlaren dostává přesně to, co chtěl a to je ten prostor na to se ukázat a to si myslím, že úplně nejdůležitější. Tak pojďme na to, Stopwatch a Team Chili. Extra, extra důležitým zápase. O, tady šance na postup. To bylo jedna standardní rozložení. Když hráčů jenom hlídá ty průchody. A je není ani čamp, co by možný čízoval, nebo jedna nějaký Braum, Olaf, Blitzcrank, že jo, tak to je úplně takový ten typický jako invade champion. Takže žádný z týmů si neříká, že byste mohl nějak odpíchnout. Pro Stopwatch v rámci toho levelu jedna důležitý, aby si postavili věžičky za toho Heimera, aby ty věžičky úplně nebyly zničený. To je třeba jedna z možností, nebo jedno z rozhodnutí, do kterého mohli chill, oni se mohli sebrat v pěti a zkusit rozmátit Jakimu ty věžičky, že jo, na botlane. Ale to se neděje, myslím si, že to má nějaký už v tom prvním křáku, může si pak samozřejmě postavit další a na midlane jinak Thomas má fleet, že to už nám s tím longswordem hlavně potvrzuje, static shift zatímco Foxy hra electrocute začíná do runseringe, že to by měla být klasická APA hry, takže aspoň dostaneme to srovnání, že jo, jak moc se Thomasu vyplatí ten static a jsem rád, že to nebude hrát, i ten static bude na obou stranách, ale dostaneme ho jenom na straně. Jo. A Kerusha a Jacky bot lane tedy zatím funguje slušně, ta kontrola křoví a kontrola nad tou linkou klidně může pro ně fungovat velmi slušně. Fakt jsem zvědav, jak tomu budou ta dvojce Lucian a Milio schopni konkurovat a hlavně jak jako držet tu linku tak, abys pořád mohl dělat to, co za tuhle dvojici chceš. Jak jako je na půlce životu level 2 a Jacky může být v problémech? No, Jacky pod Olenem, pokud tej prezdí je, tak ještě jeden auto, tak pasivka od Milia. Nakonec možná dotíká, damage nebyl. Kruš ještě využívá popnutýho ghostu, Marzo dropl taky na hodně málo životu. Level up na dvojku dost pomáhá v tom Olenu. Nakonec je to jenom heal od Hopka. Z druhé strany ale celkem tři summoner spely. To z toho vyšlo lépe. Cool smart, teďka z 50 Fury může najít dobrý trade. Ojtý Včko, dash ven, ale zase, Blaze toho dost vydrží. Vibe vzhledem k tomu, že Jacky bez summonery tak už kouká do botlane. Jacky bude fičikovat vibe a jo, a tady si to nepohlídáš. Poslední auto a tak. First blood. Pro Jambera chili. Jde na midlane, Fox jde na nebezpečně málo životu. No, Thomas teďka má teda tu pozici lepší a klidně by mohl jít zpátky do báze. Potom co vezme Kanona, stejně jako půjde Foxy, protože tady má výborně nastavenou linku, by se pushovala směrem k němu. Na botu mezi tím Hopkou Marzo využijí fantasticky pohybu Vibe, který tam došel pro ten kill, potom co šel Red, Blue, Gromp. Tak tam byl rychle a Vlaren ten se o něco zpomalil na tom full clearu. A proto tam nestihl dojít pokryt své spoluhráče. Teďka Vibe otázkou je, flipuje tu Marku? Nebo jako flipuje, ale získají, to je ta otázka. Vlaren nemá smite, Vibe ten svůj ano, ale radši se bude soustředit na midlane. Tam je Foxy.
Ale Fox je došel dostatečně daleko. Hodně klíčové situace. To musel pálit flash. Jo, Thomas, či tam nebyl připravený, myslím ještě. Ale velmi dobře, teďka Thomas, jak drží tu linku nastavenou pro sebe. Jak vyhrál ten trade? Tahle Blank... ty trady mají trošku jiný pattern, než když jdeš, jo, APčka, netrfený chain je tady hodně huge, protože jinak by Foxy znovu byl v ohrožení a musel používat svůj summoner spell. A nic to nemění na tom, že Foxy teďka má málo život. Nemá svůj potík, nebo nemá žádný potík, na druhé straně Thomas má pořád fleet. Takže se může healovat zpátky a to je něco, co Foxy teďka musí respektovat. Mm-hmm. Jo, vypadá to, že Bajsovi se tady nejspíš úspěšně podaří zapušovat. Měl Smarta do báze, další trady mezi Malphitem a Renskem. Malphit se maximálně může healnout do té velké vlny, ale Bajs to zvládá s přehledem. Když dostane naflashováno od Vibe'a, výměna flashu. A v klidu, tady už Foxy rozhodně ví, že nemůže ani po tou věží úskat. No protože právě. Jedna rotace s pelotou mese by byl kill. A Foxy mu se teda ještě zrušený recall na midlane. Na midu nám vzniká jako neskutečná tropa. To je fantazie, tam možná může doběhnout Vlaren a pokusit se aspoň sfarmit nějakou část té vlny. Jo, něco málo získá, tomu možná posune napřed. No, musí to sfarmit samozřejmě. To je krutý trošku, ale čili teda s fantastickou prácí do midu. Po tom, co Vibe už jako pomohl Marzovi a Hopkovi, tak aby tam aspoň byli OK na té lince, tak teďka opravdu Thomas přebírá kontrolu nad midlane a Fauzi by si neměl úplně klikat. On se vrátil do báze, koupil jenom knížku. Thomas jako taky nepřidal úplně mnoho, ale dva longswordy jsou rozhodně víc. A ten gold lead se bude zvětšovat přes ty CSK. Vibe kouká do midu. Vibe kouká do midu. Foxy je na vodítku. Foxy dostává to vodítko. Dobrý charm. Jo, Vibe půjde ještě pod věž. Poslední auto tak. Vibe dostane ještě heal do pasivky nebo dvojitýho mečka. To bude stačit. Ty hity tam letí. Shutdown. Se odnáší Foxy. No. Jo? Tak tohle ještě dopadlo dobře pro midlanera. Týmu Stoboč, to si získal nejvíc, co si jenom mohl. Jo. Tohle teda je trošku smůla, no, pro tým Chili. Ten kill získali, je to výměna jeden za jednoho a Foxy takhle může být rád. Je to pro není úplně špatný. Aspoň ta výměna a Thomas, ale už je zpátky, má non-kiver. A zase, a jako v deseti předchozích situaci fantasticky nastavená linka, kdy Foxy teda nejspíš bude schopný šavnout, ale vzhledem k tomu, že Thomas hraje LeBlancu, tak se vrátí hodně rychle na tu linku a ten gold lead se zase bude zvyšovat přes ty CSK. Což samozřejmě jsou za prvé goldy a za druhé ty XPčka v tuhle chvíli 20 CS, ale Thomas má pod svojí věží obrovskou vlnu, ale o 20 CS na jeho stranu, ne na stranu Foxyho. Foxy je jediný, co může, je takhle podívat se do jungle, jak Vlaren tady nahání kraba. No 30. 30 je ta výhoda, to je dvojnásob. Insane. Co má to umes? Na XP to bude minimálně o celý level. Mm-hmm. Úplně neironicky. Foxy má teďka 5,5 tuším. Netrefený chain, druhý trefený. Ale samozřejmě tam už nemůže přijít ten zbytek damage. Tohle není úplně fair, když vidíš. Level 7 proti levelu 5. No, nakonec ještě z toho vybrusil Foxy dobře. Všechno trefený. Thomas tradil do minionu. Kdyby ten double chain byl trefený, tak Thomas má dost možná i kill. Jo. Třeba stíle připojit Vibe. Ale nakonec Thomas má pořád žil sustain. Z toho fleetu a... Ale Foxy už má šestku aspoň. Může dát na auto, tak je Foxy šestka, takže už je něco víc safe, jinak na topu. Tam se dozdaří Smartovi, protože Smart spálil TP Bajsovi, nemusel ještě požít svůj teleport. A nakonec aspoň z toho Renekton Malphite matchupu něco málo. Získává takhle navrch. Foxy už vypil všechny svoje poťáky a aspoň to může hrát takhle pod věží. Že to nejhorší, dejme tomu si nějak přežil, ale těch 30 CS to půjde hrozně moc. Znát hlavně, jak brzo taky Thomas získá. To je ten static shift a ještě kolik času bude potřebovat Foxy na svůj první. Vibe je na vizi, takže tady... No, tady bude v ohrožení. Vibe bude dost možná mrtvej. Šotočka na Vlarena. Zabijte ho někdo, ale! Jde do ulti. Vlarena zase zpátky do té Kindred ultimátky. Teďka 3v2. Od týmu Stopwatch, Vibe umírá. Tohle tě ani Kindred ultimátka nedostane. Dobrý fight. Od týmu Stopwatch a... To by česky využil i ten jeden timer, kde Foxy tady mohl být dřív, když Thomas se vracel teprve z bázy. Ale no fajn. Tak, čili, teď je 8. minuta, je tam Herald, musíte počítat s tímhle roamem, tohle je velká škoda.
protože tady nebyl žádný důvod, proč by Vibe a Blyze měli dělat play na topu v tuhle chvíli, když Hopko a Marzo jsou na botu. Mm-hmm. A Žaky chybí tohle. A ještě tohle byl na cestě z báze. Tohle bylo teda velký taktický týmový pochybení. A vrací to zpátky Stopwatch. Bude tvořit obrovský rozdíl na topu, kde Smart teda natrhal na tenhle zátah minimálně dva pláty. Mm-hmm. 30 CS rozdíl. Blyze se tímhle playem nebo v tuhle chvíli stává opravdu jenom od botem. A je to obrovská škoda, protože to nebyla potřeba. Mm. No a teda ty výhody mezi solo a Inrit, to se nám nakupují hodně solidně. Static připravený, proutoume se. A teďka teprve zažije. Fox je opravdový peklo. No, spíš jeho spoluhráči, protože to umes teď má všechno, co potřebuje, jak to má jenom rychle pušlo vlnu, žalí tap to mapy. Kdyby náhodou se Fox odpojil z linky, no tak Static Shift LeBlanc bere extrémně rychle playty. Možná je tam i ten, není tam nemožný pro Thomas, ten má secondary teda Sorcery, takže tam nejdeš úplně naplno do těch věží, ale je tam to nějaký bonusový damage a mana flowben. Lepší mana regen, jenom lane phase. Já pomůžu to do Drakea, takže to není úplně objektiv, co můžeš hrát, ale tohle se vytáhle dobrou vizi. To napřál z Gebotside, jedna Varda u Raptoru, jedna u Redka, to je jako dost vize. A kdykoliv Laren půjde clearovat svoje kempy do Botside, nebo bude chtít gangovat jmenou bot, tak většinou bude na těch Vardách spatřený, což ti pomáhá hrozně moc. Jo jo. Blyze. Dva levely behind, je to... No, těžko se na to takhle kouká, když víš, že člověk to udělat nemusel, ale mohl být mnohem lepším spotu. Smart už má Black Cleaver, takže build, který má opravdu být na ty delší fighty s Blycem, kdy mu prostě ukradneš, ale vyšreduješ ty armory. Je to dobrá varianta, i když tam přijde Vlaren, protože mu takhle samozřejmě pomáháš. Blyze ale pořád kámen, není to samozřejmě úplně zoufalá situace. Pořád bude useful přes svoji ultimátku, no a máme teda první. Potom power spike v jungli na obou stranách, Duskblade u Vlarena. A Vibe už má svoji trojsílu, takže tam je to absolutně v pořádku, Marzo. A to mesti už mají svoje mytiky nějakou, nebo ne mytiky, ale svoje první itemy už nějakou chvíli, takže tam právě měli se čili zaměřit. Mm-hmm. Onaky ta botlane, sice jsme tam nedostali zase tak moc akce, kromě těch tradeů na úplným startu. Zase když se podíváme na to, že botlane si čili se podařilo získat dva playty, zatímco z toho bočti si neodnesl ani jeden. Eško a Heimerdingerem, což jsou čampoje, kteří disponují hodně velkou sílou do ta lane phase a do toho startu, tak to jsou hodně dobré zprávy pro Lucian s Millem, si myslím. No, ale musíš to brat tak, že to není z té laning fáze, ale z té rotace na Heralda, že jo, když ty jsi tam byl přečíslení. To je čistě z toho play, kdy ty jsi teoreticky teda tradoval dva pláty na botu a k tomu ještě kill, že jo, na Vibe-ovi. A najednou už to tak pozitivně nevypadá. I ta výhoda tam takhle vznikla, ale samozřejmě izolaci na tom botu. Je to takhle fajn, že to máš Smart. Dobrý trade, samozřejmě Blyze se to hraje těžko, pořád má. Ale alespoň ten jeden pád. A měl by teda ještě nějakou chvíli být schopný Smartovi takhle odolávat. Kelly Sport za 5 vteřin čekají na draka, Foxy je na vizi, tak jeho Thomas vezme na vodítko, Foxy by měl popnout ultimátku pozdě. No, ale další spiritarší dostanou ven, Vlaren to může otáčet, velký heal, nakonec Foxy opět v problémech, teďka už flashuje, ale poslední auto tak od Vibe bude stačit. Marzo si ještě flashne, bude nahánět Jackyho. Link tam není teďka připravený, Marzo už je mají z dalšího. Blyze chce vykliknout Jackyho, může proběhnout po to věží, jo, budeme dávat, Blyze se bere agro, Marzo. Bere kill, dobrý využití teleportu od Malphite'a, ale tu plane věž je celá dole, takže tohle určitě zadarmo nebylo. A ve výsledku možná trochu navíc od Blyze'a, Blyze nebyl potřeba, aby čili vyhrál. Ohohoho, Thomas si došel pro Vlarena. Vlaren tam byl na vizi, jo? On tam přímo stojí na Vardě a Thomas. What the guy, získává další kill. Nějaký ty pláty ještě padají na botu pro Marza. A Vibe se získává to draka, teďka opravdu ta rotace si myslím, že byla výtečná od Chili. Hodně se mi to líbilo, jako přišel jsi o tuto plane věž, díky tomu ty goldy tolik nenaskočily, to je pravda. A ta věž by padla do další minuty, že jo. Jako, jakmile by ten plat byl minus, že jo, po 14. minutě,
tak ti garantuju, že Smartem jenom dojde a párkrát do ní flákne. Blyze se na to může jenom dívat. Jo, je to tak, říkáš to správně. Takže Blyze už věděl, dále, po tohle ještě přijdu. Ale to mě dává čas aspoň naportit, že jo, na botline. A než Smart zapušuje tu hlnu k tier 2 věži, tak to pak někdo další pokryje. A ve výsledku je, když teda Smart jako drtí linku a k tomu pomůže ten skirmish na top lane, tak první to byl Blyze, co našel nějaký impact na mapě. A to není úplně dobrá zpráva, že jo, protože to, že Renekton porazí Malphite na lance, to je hezký, ale pak se hlavně koukáme na to, co udělá ten Renekton v midgame. Ale zatím Smartovi nepodařilo úplně spojit se zbytkem jeho týmu a že jo, i kdyby Smart dál vyhrával tu sidelinku a dál ničil toho Malphite, to je jedno. Blyze už je ve hře, Blyze teď bude plnit svůj účel od téhle minuty až do konce hry. A to jenom o tom, kolik to udělá Smart. Jinde, Lumes opět načapal Vlarena, ten musí plašnout velký Kalen, který ještě pronásleduje Jackyho. No. Marzusa nedostane přes tu zeď, Jacky musí back. A tady Lucian využitej naplno. Jo, s tím flashem se trošku Jacky vystavil tomu Kalingu. Marzo ale nešel víc nahoru, aby ho trefil opravdu hodně kou záležitost, ale dva flashe. Kristoboč teďka používají hodně defenzivně a Blyze vypadá, jako by měl problém, nebo naopak, že Smart úplně nedominuje Blyze tak, jak by si představoval. Což je minimálně hodně dobrá zpráva. Není úplně potřeba pro Blyze, aby tradoval, důležitý je, že je safe a může farmit. Zatímco zbytek jeho týmu dělá playe po mapě. A tohle je hrozně špatný pro Smart. No, ale jak se to stalo? Blyze to ještě otočí, to asi musí úplně forcenout do minus. Blyze to nesmí přehánět, protože pak to Smart může otočit. No. Musí teda jít do flashe. Tady si Blyze ukousl trochu víc. No, Blyze je mrtvý. Můžu přežívkat, ale Blyze dostane Aero, je tady Vlaren, je tady Jacky, celá sebranka týmu Stopwatch. Blyze ještě tady hodí jedno kvéčko, ale chytí o granát. Vlaren se už stavuje, Ignite, bude to stačit, Jacky si to bere. Co to umest, ten teďka hraje proti třem hráčům, tím mají hodně málo životů, možná by se naopak měli bát Stopwatch. Nemá to umest cooldowny, Vigil tagnutý. Nemá flash. Dívá se tomu granátu, bez flash to úplně nepůjde, Mimic ale tam taky není. Statek pop možná, že by dorazil Jackyho, zkusí to, autoatak, nope. Tam už ten range nebyl, ale Stopwatch se teda stahují a odchází s jedním killem. Nelíbí se mi to, že čeli šli bránit svýho toplinera, Blyze se tady zabil a zasloužil si všechno, co se mu stalo a Vibe, teda pardon, to mes teďka jako je na botu, kdy se bude pálit vlna na to play, navíc, i když jestli získáš kill, tak je to samozřejmě v pořádku. To ještě otočí. Jo, skvěčka by mohl stačit, slice and dice! Tak teď je to hrozný. Smart na absolutní limity. Je to hrozný. To ještě zvládl zahrát. Oh no. Smart má svůj dominus. Úplně dominus odportí, zajímavý rozhodnutí, ale Vibe by měl mít poškození. Nemá damage. Na to bol dorazil, ale tady se dím, že to Já si myslel, že Vibe prostě vip, teda naopak, že Smart absolutně vypne Vibe. Jo, já taky. S tím, jak měl nastakovaný Fury, jako že měl Trinitu a Steel Cap. Takže asi já asi to bylo to správný rozhodnutí. Nebo jako já nevím, jestli to bylo správný rozhodnutí, když to byl prostě TP, který vypadal, že odezdáváš. A prostě doufáš, že to nebylo vypočítaný, tady se sprageoval, že ti to vyjde a Vibeovi to těsně nevyšlo na ten damage. To opravdu ani nebyl jeden basic, a tak to byla opravdu nějaká jenom maličká záležitost, co chyběla, teda čili zase to zbytečně komplikují, roztahují a ztrácí po mapě. Mm-hmm. No, je to tak, dost tedy vyhrocená hra, zatím nejvyrovnanější duel, co jsme dneska dostali, což jsme mohli očekávat v rámci score obou týmů, protože tyhle z těch dnešních tří her, dva týmy by si měly být nejblíž. Ta hra to zatím potvrzuje, a i když to bože, byly tam roster změny, takže tohle jsou trochu jiný Stopwatch, než jsme viděli předtím. Pořád. Výkon, který je dost rovnatelný s Chili zatím a ještě nic není rozhodnuto. Chili koukají do botline, tam byli izolovaní dva hráči, ale bez vlny. Úplně hrát nemůžeš. Blyze se zase mlátí se Smartem. Sunfire proti celým dvěma itemům. No tak jako Smart bude vyhrávat ten fight s tím Cleaverem, ale moc toho nezíská. Teď to vytažený na midlane bez svýho flashe. Ta věžička umírá. Marzo dešne dopředu. Dvoj to moje Lucian, co má Gelfor, za kterým je melee, ten damage je prostě obrovský. Jo, jo, damage je příliš a Jacky na tom Heimerovi, on často hraje na limity, ale samozřejmě ten šampion sám o sobě je neskutečně squishy a jakmile se někdo na něj dostane, tak to většinou už není řešitelná záležitost.
Mimochodem, já přísahám bohu, že ten Chemtank Drake je buffle jako Soul, jakože ta šance na ní. No, přísahám, že ho vidím furt. To by měl buffnout hlavně tu Soul samotnou. Jo, no právě, to je takový vždycky, no zas tak zase Chemtank, no tak to není žhavý. A tak. Mám pocit, že to vidím pořád. Mě aspoň baví ten drift. To je jediný, jako to je záchrana Chemtank Souly, hodně pravda. Kytiček, nabušený kytičky. Společně s Hextech Riftem, je to ten, který fakt si užívám a který jde poznat, že jo, protože jako Mountain, Infernal, ty ani většinou jako moc jako nezaregistruješ, je ten Cloud, tak jsou to nějaký zóny, co ti jako na speedu, ale jako mít Hex portály, anebo mít najednou Blasting Plantky, co odpalují dvakrát dál, mít víc těch kytek a i ty shieldující Honeyfruity, to je, to mě baví, ale jo. Jak Chemtech Soul, aby si zasloužila jako mít nějaký efekt už když ji máš, ne, až když jdeš pod půlku životu, to je jako fakt takový ne. Tyhle teďka nám jdu v hodně vyrovnané party mimochodem. Ta hra je hodně close, Kerusha šel nakonec první Kraken, nikoli Triforce, ale Triforce by měl následovat. A hraba asi pomalejší, no, co si bude. Tady budeme dost možná mírně čekat, než se tam spavne Baron, ale ne, jenom než se spavne Baron, reálně než se spavne Soul, nebo bude 26. minuta a tým by si na to budou věřit. Mm-hmm. Jo. Hlavně důležitý pro Stoboč, že trochu stabilizoval na to medu. Že jednou chvíli to vypadalo, že to bude další rady, se tou mes jenom brutálně urve, hlavně Stalin Face, že jo, tou mes vedl o 30 CS, 6. 7. minutě, něco takovýho. A tou mes je pořád celnej, jo, stále samozřejmě dva itemy dřív než Foxy, ale i Foxy je ve hře Everfrost, rozestavený jeho Razian. Pokud se nepletu toho kodexu a rotky, takže teď už to vypadá poměrně snesitelně pro midlanera, Stopwatch. Nejsilnější na celém Riftu pro jednotlivý týmy je Smart pro Stopwatch a naopak Marzo pro Chili. Marzo opakovaně drží tu prioritu na midlane s Opkem, což hrozně moc pomáhá Chili. Tam jako Kerusha a Jacky se nemůžou vyskakovat, jakmile jenom výjdou trochu dál, tak už jen ti dešne na hlavu a jako by se Peťa no. Až Kazheimerem neudělají proti tomu vlastně nic. No, musíme to určitě respektovat. Ale Blyce by měl respektovat své soupeře, používá správně ultimátku do bezpečí. Pravdu, Blyce. Tuhle hru se úplně nebaví. No ale Foxy je na botu. No, s toho bož jsou docela hladový, chtěli Smart by víc. Smart kam teďka jako... To teda jdou hodně daleko. Double TP. Double TP na Baronovi. Takovou random wardu. A hrozně správně učili. Oni věděli, že Stoboč budou muset reagovat právě těmi dvěma teleporty a to bylo celé, co chtěli, tak se stáhli. Mají to, pro co si přišli, to je samozřejmě fajn. Vlaren si musí dát pozor, aby ho nevysypal nějaký Toumes. No a Toumes šel hodně daleko, Flash je teda spálený na Leblance. V tuhle chvíli o něco méně strašidelné, ale Vlarenovi se na tom severním KFCčku stalo skoro to samé, co na tom jižním, že jo? To. A jako Vlaren má hodně pevný nervy, že neflashoval ten poslední chain, no. Co na něho letělo, protože tam už jsem viděl, že ten chain connectne. A myslím, že tam byl sigil nad Vlarenem, že by to stačilo na to popnutí Kha'Zixe. Ale nakonec dobrý, spálí svůj flash, ale zase opakovaně. Je to Toumes, který nahání Vlarena. A zatím Vlaren se tak moc třeba nebaví na tom Kha'Zixovi. Jako bych já čekal. Že to bude fajn pick do téhle hry, ale tohle naše nášedlo k šancí. Pořád je silný, že jo? Teď Krokmašel bral Glaive. Levnější item, ale pořád jsou to dva celý itemy. Nicméně Marzo, ten už je na cestě k třetímu itemu, ještě k tomu Krakenu a Gale Force. A tak extrémně silný Lucian. Jedna z lepších her, to jsem viděl, pro Lucian. Společně s Miliem, já určitě souhlasím s tebou, že mě to taky jako trochu zklamalo, když jsem viděl tuhle kombinaci, ale podání Chili, to zatím vypadá fakt dost fajn. Marzo a Hopko celkově jako kombinace na botu, jak se dali zase zpátky dohromady, tak se mě fakt hodně líbí. Mm-hmm. Myslím si, že jsou velkým nacím motorem týmu Chili, samozřejmě to Mestež, ten má výborný split a vibe se zlepšil. U Blyce tam pořád mám jako obrovský otazník, protože ne vždycky hraje úplně týmově. Teďka ten Baron Nashor a Vlarenov úkol, který je hodně těžký. Hrát Smite Fight proti Kha'Zixovi, to není nic snadného. Nakonec to vibe teda zvládá. Vlaren čel hodně brzo. Na straně umrýlá Blyce, aniž by něco stihl. Foxy došel dopředu, nenechází ale Charm. Smart Fight v té kterou půjde na rok. Smart by tady směl padnout. Čili uhrávají ten fight. Vibe bude ještě pokračovat. Vidíš, Jacky má svůj flash.
dobře flashuje přes tu zeď, ale pořád Baron Nashor i fight, úspěšný. Jeden, dva. Stopwatch. Jo. Tři, čtyři flashy ještě ke všemu od týmu Stopwatch, jenom na to, aby se stále. Drak, soul point. A jak říkáš, tohle je obrovský, ale nejdřív, a hlavně ty věže. Čili mají jednu věž. Jednu věž, jak je minus. Další kill Marzo velmi dobře. Dostane ten charm, ale Cleansneho, mezi tím vibe získává draka. A mezi tím by někdo měl naroumovat ještě na ten botlane napušnutý jedničku. Protože tam máš pořád hodně goldů. Čili opravdu tady mají příležitost urvat si obrovskou výhodu. Teďka Bly se tam naplácal, že jo, aby zastavil ten postup z toho voď. Obětoval se, bylo to 50-50, Vlarian ho nevyhrál. A potom čili, jakoby byli chvíli na ústupu, ale potom si uvědomili, že můžou hrát. Hrát to taky šli a ten fight jednoznačně byl na jejich stranu. No a já zatím nejsem spokojený s tím, jak Smart využívá tu svou výhodu. Protože tady Smart chtěl pushovat botlane tier 2, když ani neviděl všechny hráče chili, nebo nejspíš mohl tušit, že budou u Barona, z těch informací, co měl. Ale měl teleport. No jasný. To je tvůj nejsilnější hráč a to byla instantní reakce od chili. Jakmile viděli Smarta na botu u jejich tier 2, rašují Barona a než dojde ten rencek, tak najednou si tu situaci hrozně komplikuješ. Když porovnáme to, že Marzo a Smart, že ho měl nejvíc zdrojů, tak Marzo teda s tou výhodou pracuje o dost líp. Thomas teďka získává ten botlane. A čili ve 3000ovým vedení. No a navíc ho budou nejspíš posouvat. Z nějakého důvodu Kha'Zix, Foxy jsou na topu. A Smart je jediný hráč, který v tuhle chvíli brání tier dvojku, ale to samozřejmě sám nezvládne. Tenhle šip, i kdyby trefil, tak si myslím, že s ním nic neuděláš. Ale vibe ještě k tomu byl pozorný a odskočil pryč. Další tedy penízky na stranu týmu Chili a zase ta fáze hry, kdy to vypadá velmi dobře naolejováno. Tak, tady to Chili úplně nechcou přehánět, samozřejmě Blyce se na to pomalu vyfortit, ale nemá svou ultimátku. A Blyce ještě tam domlátí tu tý rydničku, poslední tý rydnička. To stojí pro tým Stopwatch. Že tady jenom stačí chvilku počkat, že ho Malphite to chvilku potrvá, než to umlátí, ale Blyce to nakonec zvládne. Vypušují tu midlane, feetuje Marzo s Rapid Fire kanónem. Tam jako ten range bude nesmyslný, když dostane ten campfire od Melia, to Marzo bude střílet přes půlku obrazovky a že ty auto taky hodně budou bolet. Rotace do top lane s připravenou vlnou, jo, ukázková práce, to Stopwatch nestíhají, další objektiv, další peníze. A čili ve vedení. 5000 goldů, drží soul point a Baron powerplay vlastně využijí na maximum. Všechny tier 2 jsou dole. Teďka se to dobře sleduje zase čili. Zase je to hodně pěkný lolko z jejich strany. Problém je, že u čili to je opravdu 90% fakt dobrýho lolka a očividně věcí, co si dohromady připravují a co si nacvičili, v čem se zlepšili za víceméně poslední rok působení takhle v druhé lize a tady těch 90% je prostě hrozně fajn a stačilo by to na tu top 4. Problém je, že tam je 10 dalších procent, kdy potom vždycky přijde nějaký error, který vrátí soupeře do hry. A tady taky byly ty momenty, jako ten play na to, proč se to dělo, proč Blyce naplácel for fun Smarta svoji ultimátku, která mu potom chyběla, proč nám potom Tome sportil, aby ho zachránil, když ho zachránit nemohl. To jsou takové drobné věci, kdy to split second rozhodování ještě nefunguje, nebo ten makrokol je špatný, ale zbytek je fajn. Vypítka pozor na Vlarena, dobrá ultimátka mu zachrání život v tuhle chvíli. Thomas, tam skočí double distortion do nějakého tradu. Fajn. A nikdo nebrání Smart. Už jsme na sidelance, takže tady na čele byl trochu větší důraz, aby oni získali tu midlane, ale bez Baron Powerplay je to těžší. Foxy dokonce nešel dopředu po Marzovi, ale Blyce ho instantně zamáčkne na Stopwatch, který z nějakého záhadného důvodu vyběhli midlane jenom ve dvou. Tak jo. jako jestli chtěli rušit recoily, tak jako fajn, ale to se dělá trochu jinak než takhle. Ano. Nebo jako víš co, práci to udělalo v tomhle případě. A vlastně takové jako by si přáli hráči Stopwatch. Smart v Stopwatchkách, za chvíli mrtví. Jacky a Vlaren. S minimem životů Marzo si pro ně chce dojít, ale mnohem důležitější budou Nexusové běže a samozřejmě potom samotný Nexus. Vlarny ještě mínus a nakonec už máme hotovo. Chili eSports za 30 minut, opravdu tady to nebylo 90% dobrý rolka, ale 95% a to je přesně ta hranice, kdy to stačí na tu výhru.
Stav Watch tedy po té změně, co udělali, a třech výhrách v kuse prohrávají. Tenhle vele důležitý souboj. Jo, je to tak, Stavbož zůstávají na čtyřech výhrách, zatímco čili jdou na šest. Velká paráda, to už vypadá jako hodně fajn v rámci té top čtyřky a sympatický výkon od Chili, Lucian Milio botlane. Zafungovala, Milo, že jo, je po těch nerfech očividně skvělý, tuhle hru. Ta ultimátka měla několik užití do nemi týmu, tam byl Charm, Renekton Stun, to je s kým můžu řešit. Nelíbilo se mně, nebo jako lane phase, super od Smarta a Blyse se strádal trochu během té linky, jako jsme často vydali, ale pak to nebylo využitý, nebylo to proměněný, to je přesně to, co já jsem zmiňoval. Tenhle Renekton se jako zmátil Malphite za začátku, ale k čemu ti to pak bylo? Úplně k ničemu. A teď si představ svět, protože, nebo já začnu tou negativní věci, ale potom si představíme něco pěkného. Mě mrzí, že Chili vypadají, že hrajou ve čtyřech, že jsou spolu na bootcampu, že jim to skvěle funguje, pak mají Blyse na topu, že jo. Protože tak to vypadá, víceméně všechny jejich hry, prostě Blyse tam kliká nějak svoje a potom se k ním připojí a buď to vyjde, nebo to nevyjde. A když si představíme ten pěkný svět, kdyby Bobsík hrál pořád v Chili, jo. S tím, jak hraje v první lize docela dobrý lol, nebo jako hodně dobrý lolko, na to, že se Inside Games nedaří a teďka by byl sehraný s tímhle týmem, jako to mě dělá radost. To mě opravdu jako dělá šťastný myšlenky v mé hlavě. Myslím si, že Chili by byli ještě trošku někde jinde, než je to skore 5-5, protože mi opravdu přijde, že tam ta soura s topem mírně chybí. Samozřejmě nic proti, jo. Je to něco, s čím ses musel tady smířit a co musíš překonat. Psali nám, že jo, manažeři s tým už to řešili pár hodin předtím, kdo vlastně bude nastupovat, protože tam vznikla taková situace, ale ten zbytek funguje, je to fajn, dobře se to sleduje a udělal jsi teďka hrozně důležitý krok, tohle ten head-to-head, kdy ty bojuješ o to čtvrtý místo, takže posouváš sebe nahoru a stavuješ zase dolů. Jo, no pro zásadní a jo, pořád. Blyse se není Bobsík, ale aspoň odvádí, jakž takž tu jeho práce, myslím, že je tam určitý posun, protože ten začátek se hodně bál od Blyse. Teď už to jako nějak tak ukorigoval, ale vypadá to, že čili hlavně po tom, že jo, co Thomas na začátku, tak pak Thomas začal smurfit, botlinka výborný, vibe taky, skvělá hra, zatímco Stopwatch, ta botlinka, ta Ashka za jenom nezafungovaly možná tak, jako by si představoval na midlane, Thomas předhal Foxyho, ale to bychom třeba i trochu čekali podle výkonu těchto hráčů, Thomas je zkrátka fantastický a taky patří k těm předním midlanerům v naší druhé lize. A Smart se nezvládl úplně se skupem se svým týmem pracovat s tou výhodou. A proto tady Stopwatch nezvládají tu hru a jsou to Chili, co jdou na 6 a Stopwatch stále ještě si nedosáhli do té top 4. A pro dnešek to bude úplně všechno. Dneska jsme měli jenom 3 zápasy, bylo to zkrácený kolo, protože se tam byly nějaký přesuny, aby týmy mohly hrát taky, jim to vyhovuje, protože samozřejmě taky mají další povinnosti, kromě League of Legends a zítra, tedy za náhradu. Budeme mít celkem 5 zápasů, budeme začínat už 17 hodin, takže pokud chcete dorazit na další Challengers akci, tak buďte tady od 5, budeme se na vás těšit a mějte se pěkně, díky za to, že jste koukali a zítra tady od 17.